Já vám přeju krásný sluníčkový den. Já si tady po cestě z Moravy odpočívám na sluníčku, mám tady kočičku na klíně a rozjímám. Tak nějak si všecko, co jsem zažila teďka za těch 5 dnů na Moravě, tak se mi usazuje a určitě jsem si zapisovala zase všechny inspirace a to, co se mně dělo. Já tady něco málo už prozradím, protože, jak víte, tak mám moc ráda to sdílení, jak funguje naše božství, ten náš život v nás, když se mu odevzdáme, když mu důvěřujeme, tak jak funguje pro nás. Čím více se labdíme do jemnosti, do odevzdání, tak tím víc ten prostor pro nás funguje, tím více o nás pečuje. A já moc ráda sdílím to, jak o nás pečuje právě v té hmotě, v tom každodenním životě, samozřejmě i v těch prožitcích. A já mám teďka tu zkušenost cestování a řekla jsem si, že musím vyrážet častěji, protože je naprosto úžasný, co na těch cestách zažívám, jak to všechno do sebe zapadá, jak mě to v té hmotě skrze lidi a skrze situace podporuje, to moje božství, ten krásný život. A já teda toho mám víc, já tady vypichnu jenom takové, ono by se dalo říct maličkosti, ale moc mě to potěšilo. Už to, když jsem vyrazila vlastně ráno neplánovaně na Moravu, protože jsem nevěděla, který den, tak jsem intuitivně ráno cítila, tohle je ten den. Takže jsem byla během 20 minut zbalená a nachystaná a frčela jsem v autě. Začíná mě to čím dál víc bavit, takhle vyrazit prostě jenom náhodně, jenom že to cítím zrovna teď. Protože tam není dopředu žádné napětí, žádné očekávání a najednou se to prostě stane. Já to naprosto miluju. A já jsem si právě tak nějak poprvé neobjednávala vlak a říkala jsem, já to prostě všechno nechám na tom božství, to bude úžasný. A už když jsem vyrazila na cestu, tak přede mnou vlastně jel kamion. A já jsem si říkala, tyjo, no, až do Kolína, teda takhle pomaličku za kamionem, tak jsem to nechala být, že si to eventuálně užiju. A najednou se stalo to, že ten kamion prostě na nejbližší odstavné ploše se odstavil na bok a pustil mě předjet, což se mně stalo úplně poprvé. Bylo to teda nádherný, bylo to krásný. Potom jsem přijela na nádraží a zrovna, když jsem šla k okýnku, jestli jede nějaký vlak na Olomouc, tak paní říká, ano, za 20 minutek přímo vám tady jede, je tam volné místo, tady máte místenku. Tak říkám, super, akorát jsem krásně stihla ještě se si obstarat nějaké dobroty, podívat se do knihkupectví a stoupla jsem si na nástupiště a za chviličku jel vlak. Sedla jsem si do kupé, kde to bylo velmi sympatický, nebylo to kupé celý obsazený a asi za 20 minut cesty naproti mě seděl takový mladý klučina a říká mě, máte moc hezký triko. A já jsem měla zrovna triko, kde jsem si psala nápis vesmír to zařídí, to si píš. To je moje oblíbený triko teďka. A říkám, jo, jo, děkuju. No a za chviličku říká, vy máte tak krásnou energii, mě s váma hrozně hezky, co děláte? No a samozřejmě už se ten rozhovor rozjel, protože jsme si začali povídat. Začal samozřejmě ty lidi, jak vnímají vlastně ten prostor toho bytí, té opory, toho, že nesoudíte, že tam prostě jste tou láskou, tak začal vyprávět nějaké svoje věci, které potřeboval uzdravit. No a hned vedle holčina v kupečku si sundala sluchátka a začala si povídat s námi, tak se taky svěřila s nějakýma jejíma věcma, který by chtěla posunout dál, který jsou jí nepříjemný v životě, takže pak jsme si až do Olomouce hezky povídali, ta cesta utekla úplně nádherně. No a já jsem úplně tak nějak neplánovala, protože jsem potřebovala, jako další vlak, já jsem potřebovala jet ještě na Prostějov. No a sotva jsem vystoupila z toho vlaku, tak hned naproti na nástupišti stál vlak do Prostějova, který čekal na nás, aby jsme jenom přestoupili, takže jsem přestoupila jenom do dalšího vlaku, který se za 2 minuty rozjel, pak jsem si sedla do taxíku a přijela jsem k mamce a mamka nechápala, kde jsem se tam vzala tak rychle.
říkám, mami, na cestě mě uhnul kamion, potom mě jel hned vlak na Olomouc. Olomouce hned za minutu jsem přesedala, ani jsem nemusela jít do žádné haly, prostě čekat, hned jsem sedla. Pak byl taxík před nádražím, no a jsem tady. Jo, takže takhle to nějak pokračovalo. No a já jsem ten den šla mamce nakoupit a tohle mě úplně dostalo. To bude taková poslední věc, co řeknu, protože já pak budu natáčet větší videjko. Tak jsem jenom takhle chtěla pozdílet, inspirovat, jak o nás ten prostor krásně pečuje, když se mu odevzdáváme, když důvěřujeme tomu životu a jsme v té maximální důvěře a jistotě. No a já jsem šla do obchodu a mamka chtěla borůvky, že má chuť na borůvky a já jsem si vzala do ruky v Lidlu borůvky a přišla ke mně nějaká paní a říká, víte, že tady z druhé strany jsou borůvky, které jsou o polovinu levnější. To si nekupujte tady ty, to si vemte radši to menší balení a furt vám to vyjde výhodně, jo? A takhle přišla úplně sama mi to říct. A já už jsem si říkala, bože, je to možný, jako? A to jako jsou asi 4 věci z těch 20, co jsem zažila za jeden den. Bylo to strašně krásný. A já jsem si říkala, že budu muset opravdu častěji vyrážet, že jako to je tak nádherný, jak ten prostor o nás pečuje. A to je to, co jsme si prožívali společně nebo prožíváme na těch setkáních. Já moc ráda rozšiřuju ten klid a ten prostor, abyste si prožili to rozšíření přes celou zemi, že kamkoliv jdete, tam to pro vás pracuje, pečuje, tam potkáváte vlastně sami sebe v tom čistém, v tom božstvím, skrze lidí, na úřadech, u doktorů, prostě úplně všude. Takže ten prožitek samozřejmě můžete nalézt i v léčivém videjku prožitek neomezeného prostoru, který právě obsahuje i tady to propojení s tou zemí, aby to nás pro nás takhle pracovalo. No a dostala jsem v Prostějově krásnou inspiraci vytvořit nové léčivé videjko a to zatím ještě neprozradím, o čem to bude. A přišla ke mně teda i kombinace esencí, úplně nová, krásná. Taky s názvem, který bude vystihovat i to léčivé videjko. Nechte se překvapit, nechci to tady prozrazovat, až to bude hotové, tak určitě tam dám vědět. No a než natočím to větší videjko, inspirující, tak bych vás chtěla pozvat, protože ti, kteří jste třeba z větší dálky, tak máte teďka možnost tento pátek, já teďka zas už nevím, kolikátého je, myslím, že to bude 22., ale je to prostě v pátek, teďka podívejte se na moje akce, tak je Skype online oživení, kde se po Skypeu můžeme vidět nebo uvidíme hodinku, kde se ponoříme do prostoru bytí, kde si prožijeme tento prostor, kde se budeme v tom kultivovat a uvidíme, jestli k nám budou přicházet nějaké nové pocity. Samozřejmě je to prostor i pro vaše otázky, takže vy, kteří se chcete zeptat nebo si něco ujasnit a nemáte třeba možnost přijet na setkání, anebo prostě jenom tak chcete pobýt v této krásné energii, v tomto prostoru, ukotvit se v tom, rochnit se v tom, užívat si to, dovolit si to, tak jste zvaní, budu moc ráda. No a po Velikonocích za 14 dní nás čeká Ledeč nad Sázavou, ještě jedna besedka v Leči nad Sázavou, protože potom už nevím, jak to bude dál, jestli nezačnu už léčivá setkání dělat v přírodě. Takže pak nás určitě ještě v dubnu čeká ta túra na Český Šternberg a to je takové setkání tady u nás, v naší vesničce, u mě, můžete se podívat na to, kde bydlím a podívat se na obrázky a tady na to okolí. Takže to nás teďka čeká, tady ty akce a mezi tím je ještě spočinutí v tichu na dálku, v prostoru bytí. Takže to teď takhle kratší sdíleníčko, dneska to bylo taky úžasný, protože jsem taky jela, tak jenom prostě že vyrazím a uvidím, jaký vlak pojede dřív. No a najednou prostě tam skočil Leo Express, který měl ještě volný místo a najednou všechny vlaky Českých dráh měly zpoždění 15-20 minut a jediný Leo Express neměl zpoždění a ještě byl za nejlepší cenu a poloprázdný, takže nakonec človíček, který měl jet vedle mě, tak ta místenka propadla, ani nenastoupila. To bytí mě zase vedlo vlastně tím nejjednodušším, nejlehčím způsobem, tak, abych byla co nejdřív doma,
abych si to užila, tu cestu v lehkosti, bez zpoždění. A navíc ještě jsem zjistila, že Leo Express jel mnohem kratší dobu, než jezdí Rychlík nebo Eurocity. Takže všechno se to takhle krásně, bez plánů, úplně těch konkrétních poskládalo, bylo to úžasný. A já se tady dívám k sluníčko, kde mám. A já se budu těšit teďka na všechna setkání. Těším se na to, jak vytvořím nové léčivé videjko a jak vás o tom budu informovat, co dalšího si ještě můžete prožít a dovolit. Bude to určitě o prohlubování se ještě více do prožitku vašeho bytí, ukotvování se ještě do hlubšího klidu a lásky k sobě. Už jsem trošku prozradila. No a užívejte každý okamžik, užívejte slunečné dny, užívejte i když prší, užívejte úplně všechno.